No to? To je zase je, vole. Ty vole. Nazdár, jdeme na to. A jdeme cvičit. to je dobrý. Já jsem neprasknul kolena, protože z takové výšky jsem neskákal 10 let. Byl dramatický nástup, jsem nevěděl, jestli se skočím z takové výšky, naprasknul mi kolena. Dneska půjdeme tahy. Protože dneska je pátek a ve středu jsem tahal 400, tak už dva dny jsou. Tahání je život a my žijeme pro tah. Ještě mám nutnou potřebu se s vámi o něco podělit, a to, že u nás v Hell Gymu ve Sitalách máme teďka provoz 24/7, stačí si zakoupit tenhle čip na permici a můžete k nám chodit 7 hodin 24 dnech. Mám velkou tužbu se s vámi o něco podělit. Od vlastně dnešního dne, od 1.7. máme aktivní čipový systém, takže kdo bude chtít chodit k nám do posilovny, stačí se zaregistrovat, získat čip a můžete chodit 24 hodin, 7 dní v týdnu, ve 3 ráno, v 5 ráno, je to úplně jedno, stačí pouze registrace, vezmete si čip a můžete bušit od nevidím do nevidím. To jsem se s váma chtěl podělit, protože s toho mám hroznou radost. Že to strašně dlouho trvalo, než jsme to dokázali zrealizovat, ale je to v plném průběhu a to je konec dnešní reklamní složky. Máme po přípravě, teď už by to mělo být všechno v úvozovkách teďka lehký, ale máme pro vás ještě jednu novinku, kromě toho, že máme čipy, ale máme další novinku, že jdeme vlastně za 14 dní na závody. Teď vlastně, když se na to budete dívat, tak je to za týden nejspíš. Co to znamená? Velká pravděpodobnost, že se nejspíš zraním. Ale tyhle závody pořádá Tomáš Kás, SK Iron Bus do Mažlice, teď nevím, jestli ten název je správný, ale pán Bůh mi to snad odpustí, jsem to řekl špatně, ale jsou to závody ve stupnu, je to pouze čistě deadlift a myslím si, že to bude pořádná jízda, protože mají před opravdu nabušený porci a budeme se snažit atakovat nějakou hranici, při které se nezraníme, protože po přípravě, kterou máme právě ukončenou, není vůbec rozumný a něco opravdu těžkého. Posledně, když jsem to takhle zkoušel, tak jsem si natrhl lítko a rád bych to teďka vynechal. Ale my nejsme kurva rozumný, takže budeme tahat i na úkor všeho. Video z té generací se vám moc líbilo. Je tam už přes 10 000 zlídnutí. Teď je tam teda 9,1, ale myslím si, že do té doby, než se to budete dělat, tak bude přes 10 000, takže za to vám moc děkujeme. Protože neustále teďka roste, je prostě sociálně velmi silný. Kdyby to bylo moc, musíš to říct. A že to ne, já to užívám. Dáme si nějakou základní aktivaci a mám v plánu teďka jezdit takový doplňkový systémy, kdybych jsme si použili Excel, dali bychom si, nebo my nemáme Excel, my máme Fatbar, protože Excel je hladký, na to máme broubky. Začali bychom zapojovat squatbar na deadlifty. Protože to je opravdu nepříjemný a my si potřebujeme trošičku ty váhy opravdu znepříjemnit. A nebo se taky stane, že budeme dneska tahat 4 kg. Nechte se překvapit, sledujte to do konce. Zrušili jsme gauč, přestali jsme tady prokrastinovat a začneme pořádně makat, takže tady jsme vytvořili takový plac, kde se člověk může protáhnout, kde se může vystrečovat, kde se může zaktivovat. A dali bychom sem ještě do budoucna boxerský pytel, si člověk může trošku zabouchat a udržovat se v nějaké kondici. Pořadili jsme tamhle lano. Vám dneska možná ukážu, jak umím 30 vteřin, no to je moc, 5 vteřin s lanem. To nepřetrh, vole. Ne, za to mají, není to zda těžký. Bolí to koleno, nevím, co s tím mám. To není ončo, milá tončo. Vždycky z předkopu, jedete předkopy, necvičte nohy. Zbytečný. Začneme klasickou variantu mrtvýho tahu. Budeme do nějaké v úzovkách příjemné váhy. Pak přehodíme osu, vezmeme squat bar a půjdeme tahy jenom na tom squat baru. Až skončíme squat bar, půjdeme safety bar. Fat bar. Pozor na nožky.
pořádný dřep, jak mě nebolí kolena. To jsou ty moje polodřepy. To je fajn, to je prima. Jsem rád, že tady máme. To hodně jako ceníme. No. Jo. Bylo dobrý koupit další, jako boční. No. Aby až se před to někdo stoupne, ty neseš to jako pyžmu přímo na sebe, víš? Ale dneska jsem tady uklízel. Našel jsem zajímavý věc, jo. Co normální člověk třeba najde, já nevím. Něco. Já jsem našel PlayStation. Zapomněl, že mám ještě jeden. To by člověk měl docela radost. Jsme mohli udělat soutěž, kdo chce PlayStation. I když my vám stále dlužíme, kdo vyhrál tu soutěž. Možná se to dneska dovíte, možná ne. Ale asi dneska jo, už si myslím, že je čas. Už jste počkali fakt dlouho. Já nemám čas, Ondra nemá čas. Vydáváme dvakrát do týdne, víte, jak je to časově náročný. Musíte jít a natočit jedno video, pak jít a natočit druhý video. Já začneme vydávat i čtyřikrát týdně. Mm-hmm. Náročný. Jo, hodně. Než to hesem, tak budeme vydávat šestkrát týdně. Třikrát týdně z toho bude, že budu hrát na PlayStation. Jo, gaming videa. Gaming videa. Ondřej koupil taky PlayStation, až můžeme brát spolu. A když budou hodný, tak budou i streamy. A budou i streamy, ale jenom když budou hodný. Placha na nohy. Přišli 100 kilo, tam 10 kilo, a pak na 300 kilo. Ale byl úplně lehký. Teďka úplně v šoku, protože znáš, že půjdeš 60, 100, 150, 200. Ale my máme teprve třetí sérii, takže si to tělo bude myslet, že to je 150, ale ono už je 300. Jak musím říct, že se opravdu těším na závody, protože jsem dlouho nebyl. Naposledy jsem byl na mistrovství České republice v mrtvým tahu, kde vlastně Folha zatáhl svůj all time výkon rekord na mrtvý tah. To bylo pecka to vidět naživo. A já jsem fouknul, vlastně skončil třetí při 360 jsem dal, myslím. A zároveň i Martin Homola dal 360, ale měl lepší podívej, takže mě porazil, on byl Folha. A já jsem byl třetí vlastně. Takže bylo takový moje poslední debutování na závody, protože neustále se nás ptáte, proč nechodím na závody nebo to. Pojď se vodě, ty ukážete. Vezmeme opasek za 500. Když máš opasek za 6000, tak neznamená, že budeš zvedat víc. Tak jako mimochodem, to přijde usměvný. Formalita. 300. A já jsem si říkal, že jsme mohli skončit, že to bude taková rozumná váha. Takový pěkný, než co, třičenta. Ale my končit nebudeme, že ano. To jsou jenom jedny tamhle černý kotouče, víš, to bude to zajímavý. Jo. Krása je má, lampka je má, kam musíme mít i já. Použil se 4x v životě. Nejhůř utracených 12 000. A zrovna dnes se mohli hodit, že bychom tam jako dali, ale... Ani nerozumí. 300, pane? Není rozumí. 10 dní, to je dneska 11, to se mi nepodařilo zatáhnout, 421 a nechal to ve mně rýhu. Bohužel se to nepodařilo, to jsme si říkali minulé, to budeme polemizovat, dneska tam máme 305 a dáme si zase nějakou dynamickou jedničku, jenom pěkně kontrolovanou a to bude nejspíš váha, na které skončíme. Tak. Ondro, nenutně tam dávat zase 4 kila. Nenutně. Stejně to tam dá určitě. Raz. Ty. No nech to, já tam nebudu dávat 4 kila. Nebudu to dělat. Nech mě být. Není 300 kg na mrtvý tah, to už je
hodně komfortní. Nic to zdělám, ale. Takhle si můžu zavazovat boty. Mě naučila babička, když jsem levák, tak dělám takhle dvě mašličky přes sebe. Neumím to doteď s tou jednou. No ještě 4 série, tím vás úplně nudit nebude, možná natočím ještě jednu. A já se mi moc ten squat bar nechce jet, ale uvidíme. Uvidíme, čas nás tlačí, čas jsou peníze. Na začátku jsem vám říkal, že to vede, jak je to natáčení videí náročný hrozně. Takže konec může přijít kdykoliv. Ale možná vyhlásím ještě tu soutěž. To se musíte pořád dívat. Tak. Není nic. Dáme tři. Tam asi úplně točit nebudem, protože tam jako nebude co. Pak si dáme na squat bar sedem. Ten necháme do příštího života a přeslání do střevní polohy, zákopy, nějaký good morningy si ještě dám, lítka, bude celý. Už vás nebudeme ani zatěžovat, už vám možná ukážeme jednu sérii veslování do střevní polohy, protože to je přínosný, to chci, aby těch videí bylo, to je balzám na vaše spodní záda a pak vám opravdu vyhlásíme tu soutěž. Dělal kerky. On mi vyhnal tato Brno. Tady to mě dělal celý. Jediný člověk, co se na mě mohl v úzovkách takhle podepsat. Ale říkal jsem mi, že dokonce že tam svůj kamarád, že se potetoval, ale nemůžeme nic pomalu vycházet. Jo, ale ti to přijde škrtnout. Máme tady závěr dnešního videa. Mohli jste vidět 400 na mrtvítech. Třikrát, pak nějaký fatbar deadlifty od fatboje. A máme tady pro vás konečně vyhlášení té soutěže. Tady v té pixle se nachází přes všech 100 účastníků v naší soutěži o video s fanouškem. A my teďka vylosujeme 3 výherce, kteří budou posléze kontaktováni a dojedou k nám. A nebo co kdybychom to udělali trošku jinak? Co kdybychom vám řekli, ať přijdete úplně všichni? Tímto vás všechny zvu, všichni účastníci, co se chtěli zúčastnit našeho natáčení,
neděli 16.7. přijďte do Hell Gymu ve Svitavách. S každým z vás natočíme určitou část videa. Každý z vás se bude moct předvést, co dokáže. Každý z vás bude moct ukázat, co ve vás je. Tímto vás všechny zvu. 16.7. Hell Gym Svitavy. Od 14 hodin budeme natáčet video. Bude to epický, největší video, jaký se snažíme teďka zrealizovat. Proto to takhle dlouho trvalo. Ale opět vás všechny vyzývám, zvu vás, natočíme tohleto obrovský video, každý z vás dostane tu šanci. Přijďte.